A tohleto cvičení se nazývá asociace slov. A znamená to to, že já normálně prostě nemusím mluvit super rychle, ale mluvím normálně. Jeden hraje prostě holku nebo tak dále a jdeme tomu, že ty hraješ holku. A já mluvím a řeknu nějakou větu, začínám větu úplně jakoukoliv, mluvím úplně o čemkoliv. A ta holka vybere jedno jakýkoliv slovo z té věty, jedno jestli první nebo poslední. A já musím rychle tím slovem v podstatě navázat. Můžete to zkoušet chvíli, tak pojďme to zkusit úplně například, než začneme mluvit třeba. Takže dneska tady stojím na semináři a koukám, že tady hezký stůl. Seminář. Seminář akce, která dneska probíhá. Akce. Akce, co se mi docela dost baví. Rozbaví. Cože? Rozbaví. Ne, dost baví. Dost baví. Baví, baví. Baví. Bavím se docela dost, když si povídám s lidmi. Dost. Dost je to, co je hodně. Blablabla, to je jedno. Prostě si asociuju ty slova, jo? Samozřejmě pak to můžeme zrychlit, můžeme to dát trošku těžší. A nejde teďka o tom, že mluvíme rychle, ale můžeme to malinko zrychlit. OK, tak můžu mluvit? Tak. A ty okamžitě, důležitý je to, okamžitě, jak já domluvím tu větu, tak ten druhý už musí hned mu tam vpadat. Nesmí tam být ani vteřina, to znamená, třeba řeknu. Když se podívám na stůl, vidím telefon a ty řekl, stůl, tak to už je špatně. Musí to být hned prostě, jo? Takže čemu tohleto cvičení je dobrý? Je to dobrý v tom, že tě posune jakoby kupředu. Když se chceš zlepšit obecně v komunikaci s holkama a ty si vždycky jsi schopný něco asociovat. Já to zkrátím, když to vezmu a budu si pěle s tou holkou příběh, tak já nemusím potom nad tím přemýšlet. Já můžu třeba říct a přijdu a budu bez holka a já se volím normálně. Já normálně si ti říkám, že prostě ty bonapice prodávají, tak mi přijdou, že nemají žádný bublinky, tak nevím, jestli to nečo z kohoutku. Jo, mimochodem, to mě napadá jedna věc, na to se byl kámoše a měl rozdělit kohoutek, tak jsem tam zkoušel takový ten celostý. Tyhle chutnalo to jako úplná splaška. Jo? A můžu si to asociovat a můžu říct splaška. No a nechodem, pak jsem byl ještě v roku Dubníku a stalo se mi dobrá věc, počkej, ukážu ti fotku. Podívej se, nejhorší splaška, tehdy když byl absolutně hustý za Prahu. Jezdíš docela za Prahu, ty? A že jsi z Prahy možná. Takže já možná bych typoval, že budeš někde z okraje, že jo? Já si to říkám z toho důvodu, že já jsem taky z okraje města, bydlel jsem jednou v centru, a že tak já nevím, 5-6 let, a pak jsem se musel kvůli přítelkyni někam přestěhovat zpátky. Jo, co ti mám povídat, dneska jsem to rád, ale tak ty jsi takový ten typ, co by mohl mít nějaký domácí zvíře, já bych ti typoval, napsá si. Jo, bla, bla, bla. A furt si asociuju, a v podstatě já bych mohl takhle se bavit, jak jsem říkal, stouzí, nebo si takhle stoupnu a můžu říkat, a můžu tady povídat s tím plátnem, nebo co to je. Normálně ti řeknu, že plátno si docela hezký, ale já máš jednu takovou malou šmolu. Což mi připomíná, že se nedávno barvil barák. Když jsem barvil ten barák, tak jsem si vzal bílou barvu a žlutou barvu. Zkoušel jsem obě. Nejhorší bylo, že jsem nabarvil půlku bílou a půlku žlutou. A když jsem barvil tu žlutou, tak se mi líbila trošičku méně než ta bílá, takže jsem to musel celý přebarvit. Problém je, že když jsem přebarvil tu bílou, tak mi z toho vznikla taková divná barva. Takže jsem šel zpátky do obchodu a bla bla bla. A budu si furt bavit. Asociuju si to. A takhle si můžu bavit hodiny a hodiny. Dobrý. Stopnout. Dodovejc. Protože co se stane? Častokrát vás ta holka něčím zaskočí. A vy na to umíte ale okamžitě reagovat. Umíte si okamžitě něco asociovat. Takže já se budu bavit s holkou a ta holka mi třeba řekne, a to už je úplně třeba jiný slovo, jo? To byl jenom příklad, abyste viděli. A mi řekne úplně, já nevím, podívej se, nebo popelnice, nebo něco. A já si začnu asociovat něco s popelnicí. To znamená, co se snažím? Já díky té asociaci si na všechno vytvářím nějaký příběh. Ovšem dokážu barvitě mluvit. A to je ta krása. Důležitá věc. Je úplně jedno, co říkáte té holce, pokud jí neurážíte tak dále, ale důležité je, jak to říkáte. Takže tohle ta první část cvičení byla jenom čistě na to se rozmluvit. Ale co tam teďka musíme zlepšit? Je první věc je tón hlasu, aby tě bylo slyšet. Další věc je, jak stojíš, jak s tou holkou mluvíš a tak dále. Protože já můžu absolutně nadšeně, to bude jedno cvičení, se bavit o věci, která ji nezajímá. Třeba dejme tomu, že ta holka nikdy nehrála šachy. A jej můžu úplně nejlíp vyprávět, jak se hrajou šachy. A nebo můžu dělat něco zajímavého a můžu být úplně nudný v tom, třeba, nevím, paragliding je zajímavá věc, ale můžu říkat. Víš, já jsem byl před rokem v paraglidingu a musím ti říct, že to je docela dobrá věc na paragliding vlastně. Jsme lítali jako Rakousko, Rakousku. Dobrý sport. A paragliding je super, ale já bych si uchcel mluvil. A nebo můžu ty holce vyprávět o něčem, co třeba mě baví, dejme tomu, já nevím, sport, který normálně nedělá, nebo kniha, který neví, nevím, můžu nějaký válečný román, třeba nikdy nečetla. A můžu ty holce říkat, že prostě, jakoby, můžu k ní přijít a říct, jakoby, hej, poslouchej, to ti musím říct, nedávno jsem četl válečný román, to bylo úplně nejlepší kniha, kterou jsem četl. Znáš takový ten pocit, prostě, když ti něco fakt vtáhne a čas neřešíš. A ta holka vnímá daleko víc to, co v podstatě ze mě signalizuje, než konkrétní věci, které já říkám. A jedno, jestli to je o válečný román, ona se nedostane.